A teď důležitý, kdo nemá žádný houby, tak ať si tam nedává vůbec žádný houby. To je, když jsem zapálil hospodu v Německu. Ale jaký typ lidí jsou jako kuchaři? Fire! Jestli by Babiše, Zimana a Polerejcha vzali do rychlých šípů a nebo do bratrstva kočičí pracky. 14 000 Rusů tam bylo bez lísků. Řezali se tam hlava ne hlava. Byl jsi někdy v kafe Imperial? Zatímco panáček dělal v restauracích Praha 1, tak já už jsem vařil v Alkronu. Kdo si myslíš, že je podle tebe z vás dvou lepší kuchař? Tak Jirko, já tě tady moc vítám. O tebe si hodně psali lidi. Vlastně skoro bylo pořadí. První byl Štěpán Kozu, pak byl Ježíš a pak si byl ty jako třetí, že tě tady chtěli strašně vidět. Takže já začnu klasicky, jak se ptám všech, jak si na tom s pálivým jídlem? No, on je pálivý a pálivý. Jo. Není jak rozumíš, jako do rekordu jsem nikdy nešel. Mám rád pálivý. Ale tak, aby to nepřebylo to všechno ostatní, jo. Mm-hmm. No, protože když pak už to přebije, tak už ani jen vařit nemusíš. A stačí jenom, když jíš tu papriku nebo tu chili a je to. Jo. No, je tohle ale v páličičem. Ale... To je jo, lahutka. To dáme jako, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. To je takový pozdrav na začátek. Ale já bych chtěl, když tady máme tebe, tak kdybychom si, jako kuchaře, tak kdybychom si udělali nějaký babicometr, je na tobě, jak to budeme měřit, jak to budeme jako známkovat, jestli číslama, měsícema, nebo nevím čím. Čísla jsou nejdodušší. Tak prosím tě, tomhle strom já dávám z 10 za 7, protože to je můj oblíbený kousek, jako. Tuk to jsme začali vysoko. Jo. Tak to teď je super. Teď se to může jenom zhoršovat. Já teda přestanu pít to pivo, začnu pít to mlíko. No, jestli už tady, tak to bude dneska veselé možná. Ale já bych rád začal, máme před sebou spoustu pálivých chodů. My totiž, já jsem zjistil, že my máme stejné kořeny do určité míry. Já jsem totiž Valach, já jsem ze Vsetína. A já jsem zjistil, že ty máš dědu ze Vsetína, nebo z měl teda. Můj děda, bratra. Ano. A my tam máme vlastně rodinu, ještě pořád. Jo? Jo, takže... Já jsem se chtěl jako hrdý Valach zeptat, jestli se na tobě nějak podepsalo Valašsko. Valašsko strašně moc, jo. Dobří lidé. Pstejovici dělají. Ano. Úzeniny umějí, jo. Jsou takový jako příjemný a... Je tam vždycky šílená sranda, takže strašně dobrý. Jo. No. Na mě se to třeba podepsalo, že mám jako extrémně pozitivní vztah k takovému nápoji, co teče ze švestek. Jako. No, slivočka. No. No, vlastně. Takže kdykoliv, tak já jsem jednou vařil na náměstí a to bylo hrozně hezký, protože tam skoro každý mě přinesl slivovici, takže já jel úplně pomalu narvaný auto slivovicí. Jo, takže tam budu vařit vždycky rád, jo, takže takhle. To je, jako slivovice je tam platidlo, tam se neplatí penězma, tam se platí slivovicí všechno. No, musíš taky ukázat, že to sneseš, že jo, tak to my umíme, takže to je dobrý. No, ale my jsme tam zvyklí celkem jako držet hubu a makat a ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že je taková zajímavá nejlepší kombinace profesí do života. Jestli si vzpomeneš, co to bylo. Kuchařina a zahradník, nebo něco takového. Kuchař a právník. A právník. A zahradník k tomu. Jo. A proč je to kuchař a právník? No protože právník, ty se vlastně ze všeho vykecáš, teda dostaneš jo, z jakéhokoliv průseru, protože jsi právník, no jako kuchař neumřeš hlady. Jo, tak mě ta kombinace prostě připadala velice dobrá. A teďka ještě beru teda zahradníka. A ten tam, to jsme upgradeovali a ten tam teda dělá co? Odpočívá, ten je na vzduchu. Jo, protože ten kuchař je permanentně v nějakým horko zima, že jo? A což na nějakých kuchařích zanechá i následky, jo, celoživotní, že řekl zdementně a tak. Ale na ty zahrádce prostě, tam si to asi uklidní všecko. No tak super. Takže teď půjdeme teda rovnou do dalšího chodu.
Super čeče. Tady to bude? Teďka to bude tady, toto je brownies. Brownies, no, to si dessert. Právě říkám. Ještě ukápl. No, ještě šávička. Pomáčka. Jak si stojíme na babicometru tady? To je prostě luxusní, ale já mu dám prostě za 7 taky. Mm-hmm. Desert výborný, to, ale jako fakt dobrý. To se ten klukům povedlo, dám. Hele, Jirko, ty máš spoustu fanoušků i spoustu nefanoušků. Ti, kteří tě nemají rádi, říkají třeba, že jsi kulinářský Niemand nebo Klement Gottwald českého vaření. Jak to vnímáš? Takže to jsou kokoti. Jo, na Ostravsku Cipové. Jo, ono je to většinou tak, oni o tobě můžou říkat, co chtějí, a pak si k tobě sednou ke stolu a začnou řvát, jak tě milujou. Jo, prostě jim někdo něco řekl, oni jim stejně nerozumí. Jo, někdo jedna paní. Takže oni se jako formujou dneska v tom světě těch médií, tak se dají k sobě a začnou jako víš bojovat, jako jsi kokot. Ale pak když tě poznají, tak jsou zase úplně jiný. Jo. Tam je to o tom, a to prostě si zažívá. A do očí ti to třeba někdo jako... Jo, jsou takový jo? Fešáci třeba... A mohl bych se s váma vyfotit a je a to a teď on jako prostě se tam zatulí, jo. A se vyfotí a mám tě debile. Víš, jako je opravdu upřímný kreténě. Takže tak jako hrdinský. Jo, jeden dokonce ten vydržel hodinu sedět u mě u stolu. My jsme si povídali s kámošem a on přišel a furt otravoval, jestli by mohl sedět a jak mě miluje a jak si podle mě vaří. A ten můj kámoš šel na záchod a on říkal, debile, hajzle, vole, celou dobu tě nenávidí. Jo, oni prostě jsou nemocný. Jo. Hele, a neděláš to třeba i trošku cíleně, já jsem si říkal. Že je jako popichuješ? Já nemám čím, oni si to všechno vymysleli. Ty všechny hlášky jsou vymyšlené. Já jsem řekl jednou jedinkrát, nemáte-li houby, nedávejte tam žádné houby. A za týden Polreich přišel s nějakou komedií na mě, nemáš-li kečup, dej tam horštici. A teďka jdu po ulici, jak na mě všichni říkou, když nemáš kečup, dej tam horštici, když nemáš. Je nedávno na koncertu jeden potkal a říká, taky fotečka, tak fotečka byla a on mi říká, a opravdu umíš z hovna uvařit vrtulník, jo, tak jako víš. A já to nikdy neřekl. Nikdy. Prostě nemáš tohle, dej tam to. Já to nikdy neřekl. Já jsem jednou jedinkrát, protože mi to připadalo vtiplý. Že vlastně jsem navazoval na to, že dělám bílou omáčku, tak když tam dáš houby, tak bude hubová, když tam nedáš houby, dáš tam okurky, tak bude okurková. Já jsem si pár tvojich výroků vypsal totiž, ano, prosím. Jestli jsou. A to jsou v podstatě taková lidová moudra, by se dal říct. Tvrdý játro není tak dobrý jako měkký játro. To je ale hluboká myšlenka. Jako. Prostě jasný, to je jako když prší, když sněží, tak sněží. No, prostě to je jasný, to prostě je tam v podstatě samá pravda zatím. Ano. Ten je takový jako trošku do problému, do těch hejtrů. Navíc nemáte, a teď bacha, to je důležitý, nepokoušejte se to změnit. No tak to tak je, ale to je pravda, tohle kdyby věděli na Hradě, ale to by se nám žilo. No a poslední tady mám, aby to zaznělo přesně no. Tak, jak bylo to. Kdo nemá žampiony, tak ať si tam dá nějaký jiný houby. A teď důležitý, kdo nemá žádný houby, tak ať si tam nedává vůbec žádný houby. Ano, ano, ano. Tak. A to bylo tam vlastně bylo. Houbové protože... omáčky, což je trošku jako... No dětečky, to bylo, že já jsem tam měl... Nějaký výběr hub, který jsem našel v lese. Křemenáč, kozák, ryby. A říkám, když budete mít to štěstí a najdete ty samý houby, co já, tak budete mít stejnou houbovou omáčku. Je to tak? No a teď jsem řekl, když nemáte teda tyhle houby, přijďte jiný houby, který najdete. Jo? Pak říkám, no a když nemáte houby, tak si tam můžete dát žampiony. Tak už by taky nebyla houbová, byla žampionová. Že? No a pak mě napadlo, mně se tak líbilo, že jsem prostě řekl, že tam nemáte žádný, jak tam nedávíte žádný hobby. A mně to připadalo šíleně vtipný, tak jsme se tam zakechtali, jo.
ale v podstatě tam už není ten dodatek, jo, tak tam dejte třeba okurky a budete mít okurkovou. Protože ta bílá omáčka, to si děláš úplně stejně, jako základ. Jo, jestli to děláš na, já nevím, na koprovku nebo na to, je to bílá omáčka a do toho dáváš ty houby, aby to bylo houbový, jo. Ovšem, když není ten konec, tak už to zní podivně. Ale hele, když někdo vidí babicu, jo, tak první, co napadne, když nemáš tohle, dej tam tohle. No tak hele, to ti nikdo nevymaže ani ze stola. Dobrý. Babico, takže jdeme dolů. No, ale zachy. To tam, že to není dobrý, je to dobrý. Ale já bych to, a samozřejmě to nejde, že jo. Teplý by to bylo za 8. Mě by zajímalo. Já než přestanu mluvit, jo. Čuž to činá, pane, jak jsem ti přinesl tady knihu moji novou, poslední, jo. To je pro tebe. No, to je jenom, aby než jako zmizím. Odpluješ, jo, tak já to dám tady. Tak to děkuju moc. Počkej, a co tam teda vlastně je v té knize? Recepty? Jsou tam recepty pro gamery, neboli pro lidi, kteří nemají moc času a kteří by jim mohli chutnat. Takže snad jo, tady to už docela pálí, člověče. No, hele, ty jsi měl přezdívku Palič, pokud se nepletu. To je, když jsem zapálil hospodu v Německu. Na to navazovala otázka, jak jsi k té přezdívce přišel. Jsem byl poprvé v práci. A mě vzali v nějakém výběru, jo, tam prostě z 12 kuchařů vybrali Jirku Babicu na takový restaurace. A říkali, on sice neumí německy, ale umí vařit. Jo. A ta hospoda, to bylo strašný, to bylo opravdu dílo. Prostě to si prodával 300 až 500 jídel denně. Jo. To už je fabrika, šílené. To je jako Škodovka. A to tam byl prostě, ty si jezdil jak Fredka. Takže mě vzali, asi 3 neděle mě zaučovali a pak jsem byl poprvé sám. Jo. Tak jsem to zapálil, řeknu, jsem to uvařil, víš, napsal jsem jídelníček. Si každý den psal 2x jídelníček, ne stále. Půl si psal 15 k oběru, 20 k večeři. Ráno si vstal nakoupit, znovu 15, 20. A venku lidi hlad, jo, a to šílený. A najednou koukám ten první den, že mi z fritózy se čoudí. A byla tam poklice, víš, já jsem všechno zapnul. Tak jsem byl poprvé, jak jsem to nevěděl všechno, a tak jsem to zvedl a ono to bylo, začalo hořet, jo, za chviličku začalo hořet i ta vzduchotechnika. Tak jsem začal křičet, fire, fire! A byla tam Sonia, teda ta, co jí to patřilo, a vzala sněhový hasicí a zestříkala všechno to jídlo, co jsem si navařil, připravil a poprvé zavřeli asi po 18 letech bylo každé otevříno, já tam byl první den a museli zavřít. Asi na 14 dní. A oni to zaplatili, pojišťovna. Pak by děkovali, že by celou vzduchotechniku udělali novou. George, ty vole, ty jsi frajer. Já jsem tě chtěl zeptat, jestli tě jako vyhodili no, nebo... Ne, naopak, vole, přidali mi, vole, a já jsem ještě neuvařil ani prd a už jsem byl nejslavnější, vole, ale víš, co to stojí udělat vzduchotechniku, až někam do 5. patra to vytáhli, víš, jako ty komíny, protože, že jo. Takže kdyby třeba někdo potřeboval možná novou vzduchotechniku v hospodě? Tak to víš, jestli už po druhý, jestli by to nějak vlastně na to. No tak teď už je to propálená, ty už myslím, no, že to už se stalo. Pěkně připravený, já nevím, jestli to je opravdu jakoby vlastně ručně dělaný. Ale za 8. Pak prej je. Jo, protože to je taková piplačka už, jako víš, že z toho vymodlo. Tak asi začneme smrkat. To je. Už jdem do toho, jo? Tak to je dobře, protože teď je takové ohnivé téma, to je pravidelná rubrika, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Samozřejmě za předpokladu, že můžeš mluvit. Můžu s tím
smrkáním nebyl až nejlepší nápad. Co mě sere? Babiš mě sere. Babiš tě sere? A čím tě sere? Prostě Babiš mi nesedí, neseděl. Je to prostě vykluzánek, jo, který prostě úplně nesmyslně tady tu republiku likviduje a ještě vůbec nechápu ty lidi, kteří jako obdivujou, takže to je asi takové. Uh-huh. OK. To máme Babiše. Co dál? Co mě ještě štve? To je tak zhruba všechno, čeče. No já tady mám právě, to by mě zajímalo, já tady mám i nějaké aktuální titulky, co je taková nová rubrika, co by mě zajímalo, tvůj názor na to, tak třeba teďka místo ruský nástupce McDonaldu představil logo, místo zlatého M je tam burger a dva hranolky. Je to o tom, že vlastně z Ruska teďka odešly všechny, nebo velká část všech těch nadnárodních korporací a oni si teďka dělají vlastně vlastní verze, jo, tady Spriteu, Coca-Coli, McDonald's. Tvůj koment na to? Tak si dělají, co chtějí, že jo, že mají magoři a třeba si tam přejmenují Dynamo Moskva na Bayern Moskva, nebo to je jedno, že jo. V podstatě parta šílenců, která taková byla vždycky, akorát tady to někdo nějak moc nechápal, nebo lidi to chápali, ale pořád jako se jich některý, že jo, co s nima měli někdy něco přičinění. Ale spousta lidí je pro ruských. Oni teďka zalezli, ale furt jsou. Já nevím proč. Jo, prostě podvodníci, jo, neupřímní, jo, kamkoliv jedeš a jsou tam, tak se tam nevyspíš, řvou, namyšlený. Já byl třeba v roce 2010 v Kolíně nad Rýnem na tom mistrovství světa, jak jsme naposled vyhráli titul. Jo. A hráli jsme v finále s Ruskem. Normální lidi šli, dali lístek, tam byla taková paní, rostila jako dřív v kyně u nás, jsem se taky divil. A pustila tě dál. Přišli Rusové, bylo jich asi 500, tu paní vzali, odnesli asi 500 metrů někam za roh, co asi 200 metrů, a vešli bez lístku. Tam bylo pro 18 tisíc lidí, bylo tam 32 tisíc lidí a z toho 14 tisíc Rusů tam bylo bez lísku. Řezali se tam hlava, ne hlava. Jsem zachraňoval nějaký Švédky, tam prodával borec párek. Ta jednou proletěl vzduchem, ten prodavač, a letělo za ním i to, no prostě maglajs. Ruský vlajky, srb kladivo, rasia, když to vidíš, tak bys to prostě mlátil. Udělal by to normální jako Evropán? Ne, protože jsou vygumovaný. A pak jim dáš ta-ta-ta a oni jdou a ta-ta-ta. Jo? Magor. Jo? Takže, Mamlalové. Fanda Babiše a fanda Rusu. Totální, jo. A ještě by mě zajímalo, mě vlastně zaujal jeden tvůj názor, který já teda si dovolím zacitovat, a to je, z mnoha Čechy se dodnes vůbec neshodnu s těmi, kteří zastávají klasický názor, že oni jako v zahraničí se tam mají jak prasata v žitě a my jsme nejchudší a největší chudinky na celém světě. Přitom si vůbec neuvědomují, že patříme mezi prvních 6% nejbohatších lidí na světě a jsou miliardy lidí, kterým se žije opravdu špatně. Místo toho, abychom přestali brečet a říkali si naopak, já jsem Čech, něco znamenám a něco dokážu. Jak to vnímáš dnes? Posunulo se to někam? Jdeš na hokej? To se vůbec kouká, nebudu, stejně prohrajou, jestli vůbec nemají šanci, ty Švýcary ty opět zlikvidujou. Fotbal, ne vůbec, fuj, tajbl, ty veri, to vůbec neumějí. Nic nikdo neumí, jenom oni asi něco umí, víš? Oni prostě, my tady chudáci, jaký chudáci? Tady není chudák ani jeden. Rohlík za 2 koruny, kdyby stál 5 korun, má hlad, nemá hlad. Tady se naučili žít z něčeho, co jim kdo dá. Jako my jsme celý život pracovali, teď se o nás tady budete starat prostě od rána do večera. Prd, v Indonésii nemají důchody. Tam si je převezme ten nejstarší syn, se stará o ty starý rodiče a zbytek ty rodiny mu připláce jenom, aby nemají důchody. Na světě není všude důchod.
Nemají, prostě jsou hladoví, prostě oni žijou z nějakých amerických seriálů asi, jo, ten se tam mají, se tam, jo, prd, já tam žil 15 let, nic není, žádná sranda. Ty jdeš do hospody a potřebuješ na to samý, co tady, 150 eček, aby si se trošku jako, jo, já, tam byly dvojky, tak si kolik musíš vypít dvojek, aby si měl 8 piv, jo, prostě, plus, a prostě kolikrát chceš do té hospody, tak jdeš dvakrát. Za měsíc. Ne, tady vole, sedějí v ráno si dají, odpoledne si dají, večer si dají. A furt nadávají. Na co furt nadávají? Ať se uklidně jdou se projít do lesa, tam v životě nebyli. Choděj, jo, koukaj, vole, ať se nekoukají na televizi, když je to tak rozčiluje. Ať se uklidněj, nečtou noviny. Stejně prd, zařiděj, jenom se trápej. A pak ještě píšou do těch debilních, to jsou lidi, kteří se ani nespějí, ty tam furt něco zvolí, do blázni, jo. Klid, pohoda, v Německu, že Německo někoho zajímá, nějaká politika, nikoho. Jdou, ahoj, Franc, jdeme. A když budou v tom lese, tak tam můžou už najít ty houby do té houbové omáčky. A přirozeně už se prostě připravovat na to, že bude dobrá houbovka nebo jen kyselo, že jo. Přesně tak. Tak jestli není ještě něco, co by tě sralo, co bys chtěl probrat? To jako asi je to dobrý, no. Tak já jsem v podstatě až tady na tyhle ty kretény docela spokojený. Tak teď půjdeme, uvidíme, jestli bude spokojený i po dalším chodu. Já se to asi důležitý s tím teplým, jo, ale když jsem ještě nechal trošku pěkný, ale houstička, já nerád. Takže mám za 8 metr, určitě, za 8. Taky 8. To si držíme vysoký standard. A líbí se mi teda jedna věc, jak to dojídáš, jako do posledního sousta. Akorát tu kost jsem nechal, to ještě jako... To je škoda. To bych se možná jako vrátil, přece jenom mourek byla pochoutka, jako v pravěku. Ale... Tím se můžu chladit, nebo je taky nějaký griák? Hele, já vlastně nevím. Je to salátek na zajedení, prej. Ale jestli pálí, taky. Je mě prd poznám, co? Já už nevím, jestli to pálí, nebo nepálí. No, ale já teď půjdu k jednomu tématu, které s tebou nemůžu vynechat. Tebe jednou jedna reportérka, nebo reportérka iDNESu, pozvala na rozhovor do Café Imperial a prý si to rezolutně odmítl. To znamená, Zdeňka Polreicha, já s tebou nemůžu minout. Byl jsi někdy v Café Imperial? Prosím tě, nebyl a vůbec nemám potřebu nějakou tam chodit. A jaký vy spolu vlastně máte vztah? Vůbec žádnej. Nula. A setkali jste se třeba někdy osobně? Nikdy, naštěstí, jinak bych asi hned praštil. To, jsem se, to byla následující otázka, kdybyste se setkali, já jak by to vypadalo? Ať se vyhýbá. A já teda budu mít takovou zajímavou otázku. Kdo si myslíš, že je podle tebe z vás dvou lepší kuchař? On je nejlepší na celém světě. Vůbec, on je nejlepší, on vůbec neexistuje na světě. Ani na Marsu lepší člověk než je on. To je prostě pravda. To prostě nemůžeš srovnávat s nikým. Neexistuje na světě lepší člověk a kuchař než je on. Je absolutně nejlepší. A já mu fandím. Skoro bych řekl, že jsem tam cítil jistou dávku ironie. Ne, já to fakt myslím vážně. S tím člověkem se prostě nedá soupeřit. To je prostě on je nejlepší. On je nejlepší ve všem. Prostě to je úplně škoda pro tenhle svět. To je fakt škoda. Ten by měl, já nevím, jít na jinou planetu. A jak vnímáš třeba to jeho pojetí gastronomie, nebo jako máte každý trošku různé, že jo? No, já mám úplně tu samou gastronomii, co on, protože já jsem třeba dělal 10 let v Alcronu, jo, dělal jsem v Ambasádoru, zatímco Panáček dělal v restauracích Praha 1, tak já už jsem vařil v Alcronu. Jo, ale já jsem se rozhodl, že cílová skupina moje bude
domácnosti lidi, jo, aby si vařili sami doma. On, ať si to dělá pro restaurace, ale ať nenapadá, ať si nedělá srandu, ať si nedělá kretény, jo, namyšlenec. Jo, mně to je úplně jedno, co dělá. Já klidně teďka půjdu a půjdu dál dělat normálně do hotelu, nechci. Jo, ale je to ne o tom, co umíš, nebo co, jo, je to o tom, která cílová skupina je vybraná. Takže mu vlastně uráží všechny ty lidi, kteří se koukali jakoby víceméně na mě. Jo, ale když viděli, že se na mě kouká milion a půl lidí, tak hned s pandou, že jo, to je takový ten, s těma očima, vole, hned rozjeli, že jo, s 30 dalšíma, vole, obrovský, vole, co jsem já zakryténa, jo. Kdybych nebyl já, tak by skočili po klukcí v akci, protože někoho museli mít, vole, aby prostě, vole, jako víš, to je normální pitomec. Hele, já teda musím říct, já jsem se ptal, vlastně začal jsem to tím, že jsi byl někdy v tom Café Imperial, já jsem tam byl. A měli to fakt jako dobrý, jakože jako, ta kaše byla třeba jako bramborová, ale kaše, to bylo to, o čem bych psal domů. Máš naprostou pravdu, nikde není napsáno, že ty seš, víš, jako, ta gastronomie je hrozně složitá i záležitost, jo, třeba někam jdeš, je to tam furt výborný, pak tam přijdeš, stojí to za prd. Jo, a může to být třeba tím, že se zrovna kuchař zříznul a odvezli ho na sešívání. Všechno se může stát, jo. Pak někdo přijde vyprávět, že se to vůbec nechutnalo, víš, podle toho, co jsi si dal. Víš, to je všechno takové jako věcí dohromady, ale k babicovi nepůjdem, protože bych se poblil. Ale v životě jsi u mě nebyl, že ty nevíš, jak já říkám. Jasně. Spousta lidí řekl, bych se poblil u babici, ale nic ode mě nejedli. A já doufám teda, že mě teďka nezbiješ nebo něco, ale já ti musím říct pravdu. Já mám Zdeňka celkem rád. No, to je v pořádku. To mě vůbec nevadí, že říkám, že mě to jedno, co dělá. Miluji ho klidně. Jako nepotkal jsem ho, ale... ale mám ho rád. Já ho mám taky rád, já jsem to říkal, že vůbec, že se pohodáš. Parádu, Maxi, člověk, super. Zatím babica metr. Čest. Ale líbí se mi ta husička moc. Ne, to je, prostě není to teplý, no, ne. Ale vím, že to nejde, takže se omlouvám. Ale celku takhle celý hromady za 10. No tak máme Michelinskou hvězdu, je to doma. Tak je ten z toho smutný, že dostal jenom 6, ale 10. Desítka za kompletní. Za celý 10. Je tam Michelin. Jo, ale blbý je. Ale celkově 10. A hlavně teda nádherný je tohle všechno jako perfektní. Akorát tebe to člověče nějak nepálí. Ale pálí. Ale teda maskuješ to dobře. Skoro tak dobře, jak já. A... no ale... Ty jsi vlastně, by se dalo říct, takový mistr na improvizaci. A, tak já bych měl pár otázek na to, na tu tvoji nejslavnější vlastně větu. A bude to vždycky, když není k dispozici, co bych měl dělat. Jo? To znamená, první, když není k dispozici normální prezident, co tam mám dát? Karla Diviše! Karla Diviše. Já teďka dělám... kampaň mýmu kamarádovi Karlovi Divišovi, to je právě on, jo, hele, člověk, který mladý sportovec, věnec unese, jo, ukloní se, co tam chceš víc, takže já jsem, samozřejmě nemáš lip, no, tak tam Karla Diviše plácem. OK, když není k dispozici servírka, co tam mám dát? Když není servírka,
Tak si to udělej sám. Když není k dispozici erekce, co tam mám dát? Nic, ukončit činnost. Skončit. Mm-hmm. Dál nepokračovat. Jako, ano. Když nejsou k dispozici sandály do ponožek, co tam mám dát? Gumový rukavice. Když není k dispozici řízek s chlebem v alobalu, co tam mám dát? Dva chleby jenom. Bez řízku. Takže když není řízek, tak dva chleby prostě. Když není k dispozici Polreich, Zdeněk, co tam mám dát? Takovou jako starou babu, vole, divnou. Já to cítím, jak ho máš rád vlastně ve skutečnosti. No, já ho miluju. Teď tě čeká, jak je kolo štěstí, tak tohle je Zachyho kolo hrůzy. Jo. Jsem ti to říkal, jsou tam tři papričky, jedna je v pohodě, druhá pálí, takže pálí, a třetí je Karolina Reaper. Já ochutám to žlutou. OK. Ale můžu si odříznout jenom. Hele, tak, abys ses dostal do naší síně slávy, tak chce to aspoň půlku. Půlka je jako minimum, jo, a pokud dáš celou, tak je to samozřejmě lepší, ale... No počkej, já to nedám, to je prostě blbost. To je nějaký sušený, nebo co? To je liofilizované. Tedy sušené mrazem. To je Zachyho specialita, on suší všechno takhle mrazem. Maliny ty taky pálí. Koňské penisy. No počkej, jestli to je ta dvoumilionová, tak to nemá cenu snad, ne? Hele, stačí půlka asi tam. Jako lidí, co to nesnědlo, je opravdu jako minimum. Půlka. Já dám tu samou půlku. Když kousneš celou, já kousnu celou. Tak příjemnou smrt. Ty trošku vypadáš jak kotel, který startuje. Je celý. No tak jo. A teda, co to bylo? My to možná řekneme. Scotch Brain Yellow. Scotch Brain Yellow. Tak, posledních pár otázek. Nejlepší jídlo, jaké jsi kdy jedl? Asi v Argentíně stejky, jo. Ono je to jak kde, kam se dostaneš, no. Všude mají něco dobrýho, ale tam přímo je geniální. To souhlasím, protože já jsem byl taky v Argentíně. A to jsou masožravci a tam máš pomalu i zmrzlinu masovou, že jo, tam no. Jako... Fascinující, jak oni jdou třeba v jednu v noci na večeři, až pětiletýma dětma, vědnají to maso. Takže steak v Argentině. Nejhorší jídlo, které jsi kdy jedl? Jsem je v Japonsku. To ne, že by mě tam nechutnalo, ale oni dali špízy a na to mi dali žluče. Když to, co my dáváme pryč. To tam nějak namotali normálně. Žluč? Žluč, no. To bylo strašné. Jak chutná žluč? No nenějak, protože jsem to kouzal, jenom končím. To nezní teda moc dobře. Kdybys byl jídlo, jaké bys byl? Byl bych řízek smažený. S chlebem nebo bez? S bramborem salátem. A už to pracuje, ne, ta paprička trošku? Šíleně. Já jsem viděl, že... Ono se to nezdá, ale ono to chvilku trvá. Ono tě to tak jako ukolejba. A pak to jede. Kdybys mohl jednu svoji vlastnost předat svým dětem, jaká by to byla? Absolutní veselí.
Jsme Stěpánem mám rád srandu, takže tak je to správně. Patří ananas na pizzu? Zásadní otázka, která trápí celé lidstvo. Jasně. Patří. Jako, no, že to tam nedávej, že jo, ale normálně ve světě je to běžná záležitost, jenom tady pár blbečků, že tím dělá ohrnuje nos, jo, ale prostě je to, patří to tam, nazdar. A ještě zásadnější, patří pizza na ananas? Pizza na ananas, to znamená, asi ne, ne. A tady mám vlastně, jaké je nejzajímavější nebo nejdivnější jídlo, jaké si jet? Nejhnusnější jsme probrali, ale nejzajímavější nebo nejdivnější? No, pstros asi. No ne, že by to bylo nejhnusnější, ale naopak bylo to velmi dobrý, ale bylo to jako takový divný to bylo. Aha. No a teď mám svoje poslední dvě klasické otázky, které pokládám všem. První, co bys vzkázal hejtrům? Už mi taky... Jste pálivý, je to zdravý. Nebojte se toho. Je to naprostá paráda. Ale sotva jsi to řekl. No, změnou posledních pár slov. To vypadá, že jako trošku odplouváš někam jako do vzdálené galaxie možná. A poslední, co bys naopak vzkázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty? Zkoušejte všechno, co jde. Prostě člověk nikdy neví, bavte se s hodně lidma. Nikdy nevíte, na koho narazíte, kterým směrem si vydáte. Riskujte, když to nevíde znova a prostě ono to jednou vyjde a bude to paráda. Tak to jsou krásná slova. Jo, ještě vám ukážu mikinu, kterou tam mám, jo, a ještě poslední, ještě jich tam pár je, takže tady jak byla gamer, děkuju. To ti nedám, to je moje. Nedáš, jo? Tak škoda. Já ti ale dám, ty máš zkouzenou borůvku. Moc krát děkuju. A si podáš mi tady Mr. Kubelík. Co? Malinu teda. Zkouzenou malinu, nikoli borůvku. Děkuju moc. A tady máš ještě moji omáčku, aby si mohl... To je tvoje přímo, jo? To je přímo moje. To je super, no. To obdivuju, to ti fandím, protože to je dobrý. To je přesně ono, jak to jsou. A ještě půjdeme na chvilku teda na Patreon, teď se trošku jako rozdýcháme. Každopádně, moc děkuju, zvládl jsi to, budeš navždy zvěčněný v síni slávy mezi ostatníma gigantama. Tak moc děkuju a jdeme ještě na chvilku na Patreon. Jo, super, děkuju. Jestli to teda jíš takhle často, že ještě žiješ, to je zajímavý, no, ale nevadí. Ještě druhou část. No, byl tam nějaký, co vařil pro Brad Pitta. No a vyhrál jsem já s gulášem, který snad teďka zavřený, protože ten to celý rozkrad, že jo, asi 3 miliardy dluhů tam udělal. Řekl vám někdy Zdeněk Polorajch do očí svůj názor na vaše vaření? Nějaký prcek. No, oni tyhle prckové jsou nejhorší, vždycky. Ne. Já bych s tou emancipací trošku brzdil. Kde vidíš budoucnost české gastronomie? Ten to dělá blbě, takhle se to má dělat.